obchodní vlády číslo 16812 linky U14 společnosti Bíle Dubán, který dále pokračuje v stanici Rychov pravidelný době 15:44. Přijede na druhou kolej. Při pohybu v kolejiště dejte se osobní bezpečnosti a nevstupujte prosím do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Chomutov, osobní vlak číslo 16812, linky U14, společnosti Bíle Dubán, který dále pokračuje do stanice Rychov, pravidelný dojezd 15:44. Přijel na druhou kolej, prosím, ukončte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vlak číslo 5693, linky PSN, společnosti Bíle Dubán, ze stanice Krantál, pravidelný příjezd, 15:45. Přijede na první kolej, vlak teď ukončí. Vážení cestující, prosíme, nastupujte do kolejiště po první koleji pravé vlak, vejte se na osobní bezpečnosti. Prosíme, nastupujte do kolejiště po první koleji pravé vlak, vejte se na osobní bezpečnosti. Vážení cestující, stanice Chomutov, osobní vlak číslo 5693, linky T7, společnosti Díler 2, ze stanice Krandál, pravidelný příjezd, 15:45, přijel na první kolej, vlak teď končí, prosím, ať vstupte. Vážení cestující, rychlík číslo 610, Krušnohor, linky R5, společnosti České dráhy, do stanice Karlovy Vary, pravidelný příjezd, 15:53, odjede ze všech dvoje. Prosím, ukončte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosíme, nestupujte do kolejiště po druhé koleji pravé vlaku. Vejte se do své bezpečnosti. Prosíme, nestupujte do kolejiště po druhé koleji pravé vlaku. Vejte se do své bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5694, linky PSN, společnosti Bíle Dubán, do stanice Vejprty a Krandál, pravidelný dojezd 16:10, odjede z první koleje. Osobní vlak číslo 10, který dále zpracuje u stanice Klášerec na Koří, pravidelný dojezd 16:05, přijede na pátou kolej. Při pohybu v kolejiště dejte